21. století. Dobrý večer všem posluchačům Rádia Aplaus. Od mikrofonová zdraví Ilona Včelová a je právě 21 hodin a v Rádiu Aplaus začínáme pořad s názvem 21. Pokud si myslíte, že náš pořad se jmenuje 21, protože začínáme v 21 hodin, tak sice máte pravdu, ale pouze částečně. Hlavním důvodem je spolupráce redakce Rádia Aplaus s redakcí časopisu 21. století a odtud tedy 21. Ve studiu dnes vítám pana redaktora Jana Martince. Dobrý večer, pane redaktore. Dobrý večer vám i posluchačům. Pane redaktore, než se dostaneme k dnešnímu tématu, řekněte nám o vašem časopise. Jak byste váš časopis charakterizoval? Co nabízí 21. století čtenářům a jaká je vaše čtenářská obec? Takže náš časopis 21. století je populárně vědecký měsíčník, který se zaměřuje na témata, jako je medicína, historie, technologie a technika a podobně. Snaží se vlastně vědecká témata, která jsou relativně složitá sama o sobě, podávat lidem jakousi laickou formou, aby byli schopni pochopit tu tématiku. Můžeme posluchače Rádia Aplaus a čtenáře časopisu 21. století nechat tak trochu nakouknout do zákulisí vzniku časopisu. Kde berete náměty a jak dlouho dopředu rozhodujete o tématech do vašeho časopisu? Tak hledání témat se vlastně hodně odvíjí od našeho osobního zájmu. Každý v redakci máme nějaký osobní zájem o nějaké konkrétní odvětví. Třeba se zajímám hodně o historii, takže spousta těch témat vychází vlastně z našeho osobního zájmu, kdy si projíždíme samozřejmě internet, čteme o tom knihy a tak dál. Plus samozřejmě vycházíme z webu, jako je ČTK a podobně, a snažíme se být aktuální v jakékoliv tématice. A můžu se zeptat na vaše vzdělání? Studoval jste nějakou speciální školu nebo máte nějaké konkrétní profesní zaměření? Studoval jsem Univerzitu Jana Amose Komenského sociální mediální komunikaci, bakaláře, takže k tomu mám relativně blízko a chtěl jsem tu redakční činnost vykonávat vlastně už od střední školy. Takže je to vlastně to, co jste si přál, takže se cítíte teď dobře v vaší pracovní pozici. Byla to jedna z alternativ, když jsem přemýšlel nad svojí budoucností, takže v podstatě ano. Děkuju. Právě vyšlo nové číslo časopisu 21. století a já bych se vás ráda zeptala, co najdou čtenáři v tom novém, vlastně červnovém vydání? Tak najdou tam opět spoustu zajímavých témat. Jestli si dobře vzpomínám, tak je tam například téma kontroverzního zásahu do DNA prospěšného pro medicínu od tuším, že Marka Felta. Máme tam opět nějaká zajímavá vesmírná témata od Martina Jandy. A já osobně tam mám speciál historický, což je o německé operaci Barbarossa, tedy útoku na Sovětský svaz za druhé světové války. A hlavní téma, což jsou deštné pralesy. Ano, tak to je téma měsíce, deštné pralesy. Vy jste si toto téma vybral sám a psal jste už dříve na toto téma? Měl jste k tomu nějaký osobní důvod? Tak na toto téma jsem ještě nikdy nic nepsal, ale je pravda, že osobní zájem na tom mám, protože mě tato tématika relativně zajímá. Přijde mi dobré informovat veřejnost o tom, že se vlastně někde drancuje příroda, likvidují se v podstatě organizovaně fauna a flora a v podstatě lidé škodí přírodě pro peníze. Nejsem rozhodně žádný ekoaktivista nebo něco podobného, ale přece jen čeho je moc, co je příliš a v případě tématiky deštných pralesů už mi to přijde opravdu přes čáru. A my tady v Čechách žádné pralesy nemáme, není to pro Čechy trochu takové, co oči nevidí, srdce nebolí, máme tady jeden prales Boubín na Šumavě, myslíte, že Čechy zajímá deštný prales? Samozřejmě mohou to tak brát, že co oči nevidí, to srdce nebolí, na druhou stranu si myslím, že i dění, které probíhá mimo naše hranice, by nás mělo zajímat zcela jistě a
Ve výsledku se dá říct, že pokud nebudeme tuto tématiku vůbec řešit a necháme to všechno tak, jak to je, tak se nakonec vlastně ta destrukce deštných pralesů bude týkat i nás, protože to samozřejmě ovlivní atmosféru, podnebí. Bude to nakonec v podstatě podřezaná větev pod celým lidstvem, nikoliv jenom pod oblastí těch pralesů jako takových. Říká Jan Martinec, redaktor časopisu 21. století a dnešní host pořadu 21. Rádia Plus. Jedna dvacítka. 21. století. Posloucháte pořad 21. Dnešním hostem ve studiu je Jan Martinec, redaktor časopisu 21. století. A tématem měsíce tohoto měsíčníku jsou deštné pralesy. A tomuto tématu se věnujeme i v dnešním vysílání. Pane redaktore, čím jsou charakteristické deštné pralesy? Proč jsou důležité? Tak deštné pralesy jsou opravdu jeden z největších přírodních úkazů na světě. Tento zalesněný biom má celou řadu pozitivních dopadů vlastně i na člověka, protože je místem, kde roste řada rostlin, které nám pomáhají s léčbou celé řady onemocnění. A zároveň je to samozřejmě domov pro faunu a flóru všeho druhu. Opravdu velké množství zvířat i rostlin se tam vyskytuje a samozřejmě tou destrukcí škodíme v podstatě i sami sobě. Zároveň tím, že snižujeme to množství nebo snižujeme tu rozlohu těch deštných pralesů, tak uškodíme samozřejmě i atmosféře a ovlivníme podnebí, a takže v podstatě to může mít dopad na celou naši planetu. My si nevážíme toho našeho domova. Z našeho hlediska nám připadá, že ta planeta obrovská, ale v podstatě z pohledu z vesmíru to je taková maličká kulička a my si ji nevážíme. Přesně tak, tak by se to dalo říct, že v podstatě i ta motivace, kterou my máme k tomu, aby jsme ty pralesy ničili, tak jsou v podstatě zase jenom peníze, což je to nejsmutnější. Já jsem se vydala za odborníky přímo do botanické zahrady. Tam jsem zastihla pana doktora Rybku, náměstka pro odbornou činnost, a trochu jsem ho ohledně pralesa vyspovídala. Já, pane doktore, začnu rovnou tou otázkou, která je na začátku článku o deštných pralesích. Je kácení deštných lesů skutečnou nezbytností, nebo je za ním jen slepá honba za penězi, která se nakonec obrátí proti lidstvu? No tak určitě v tom jsou bohužel ty finance jako hlavní důvod. Myslím si, že ty některé vyčíslitelné, některé nevyčíslitelné hodnoty, které ten deštnej prales má, jsou mnohem výš, než je to dřevo, ale bohužel se v tom projevuje ten lokální zájem několika lidí, kteří na tom mají šanci zbohatnout. Vy jako botanická zahrada spolupracujete s nějakými organizacemi, které jsou navázané na ty deštné pralesy? Máme projekt výzkumný ve Vietnamu, tam jsme zkoumali horské deštné lesy v Národním parku Bidup Nuiba. A i tam, byť je to národní park, tak už tím, že se postavila skrz národní park silnice, tak bohužel se otevírá možnost pro určitou kolonizaci. No to není jenom dřevo, tam prostě těm lidem se vyplatí pěstovat kávu a už to tak jako plíživě zasahuje vlastně do toho národního parku, prostě kolem vesnic rozšiřuje se to a je to vidět. My jsme se třeba podívat na jeden vzácný jehličnan, který se jmenuje Ketelaria evelinia. Není to moc běžný jehličná, no a tam byl jeden z posledních kusů v tom národním parku přímo v kávovníkové plantáži a myslím, že to byl dospělý strom, tak sypal i semena, jako byla tam snaha o vlastně obnovu, ale všechno bylo zlikvidováno křovinořezy, protože to bylo mezi těmi kávovníky, takže zase jedině aktivním přístupem pozbírat ta semena, namnožit je někde ve školce a tuhle infrastrukturu ten národní park nemá a jako dokázat tu spolupráci dotáhnout v tropické zemi není úplně jednoduchý. Většinou se to daří zemím, které jsou, řekněme, ekonomicky ještě bohatší a které tam můžou přinést nějaký viditelný
viditelný prostě finanční prospěch ve stylu podpory těch místních komunit a podobně. A to bohužel naše botanická zahrada takovéhle kapacity nemá. Třeba slavná botanická zahrada v Kew buduje třeba v té zemi herbáře, zve ty odborníky na školení. Prostě jsou tam různé další prostě podpůrné věci, kterými pomáhá tomu, aby mohla vlastně garantovat nějaký rozvoj. Všechno to znamená mít opravdu granty, velké peníze, kterými vlastně kompenzujete nebo přesvědčujete ty místní, aby dělali to, co je potřeba. A když se zeptám jako laik, vlastně v čem je ta klíčová role pralesů? Když je zlikvidujeme, co předpokládáte, že nastane? Pro mě jako biologa asi úplně nejzásadnější je, že nám zmizí strašně moc živočišných rostlinných druhů, které se tady vyvíjeli dávno před vlastně rozmachem lidské společnosti a které budou nenávratně ztraceny a je v nich uložena obrovská zkušenost toho evolučního vývoje, že zrovna tam na tom místě třeba jenom v tom jednom pralese vznikly. My, když právě jsme zkoumali v tom Vietnamu, tak opravdu nacházíme i úplně nové druhy a stačí, aby ten kus lesa byl zlikvidován. Někdy jsou to opravdu lokální druhy, že jsou prostě jenom na ploše několika desítek kilometrů čtverečních, takže když se prostě udělá velká rozsáhlá plošná těžba, speciálně pokud je to nějaké údolí, kopec, prostě, který má jiné podmínky než okolí, tak je to třeba jediné místo, kde prostě tyhle druhy přežily, takových příkladů bohužel známe hodně. No ale určitě nejvíc se mluví o tom, a je to pravda, že jsou to zelené plíce vlastně, že je v nich uložený uhlík, který vlastně nějakým způsobem vlastně se po té těžbě uvolní a zase nám způsobuje problémy jako se skleníkovým efektem a tak dále. Prostě těch navazujících problémů, narušená hydrologie toho území. Když jsem letěl na venezuelské stolového, tak jsem viděl krajinu zničenou těžbou zlata kyanidy. Prostě to jsou prostě strašné věci a to je rozvrat na velké ploše a vlastně ta cesta zpět je nesmírně složitá, drahá a nikdy ne stoprocentní. Spíš když poloviční, tak je to úspěch. Já panu doktoru Rybkovi děkuji za jeho čas a ochotu zodpovědět moje otázky a podělit se o znalosti a zkušenosti s posluchači Rádia Aplaus a pořadu 21. To úsilí o záchranu pralesů mi velmi připomíná film Avatar režiséra Jamesa Camerona z roku 2009. Jestli si vzpomenete, Hledání horniny má ospravedlnit ničení vzácného, harmonického, krásného světa kmene Navi na planetě Pandora. A přijíždí tam těžká technika, která začne všechno ničit. Jak na vás, pane redaktore, film Avatar zapůsobil? Ve své podstatě to má opravdu blízkou příbuznost k tomu, co vídáme, protože je pravda, že opět tam jde o honbu za penězma. V podstatě i ten kmen těch bytostí z Avatara má hodně blízko k současným domorodým obyvatelům pralesa, plus samozřejmě i ke zvířatům. Takže ano, zase jde o tu bezohlednost lidstva při honbě za penězi. Mně se ten film moc líbil, ale překvapilo mě, že jsem zjistila, že film byl kritizován. New York Press uvedl, že šlo o nejkýčovitější film, který byl kdy natočen o tom, jak bílý člověk potřebuje najít ztracenou identitu a kompenzovat svou politickou, rasovou, sexuální a historickou vinu. Označen byl tento film za protizápadní, protiběložský a údajně navádí k ekoterorismu. Oceněn byl naopak ze strany českého renomovaného redaktora časopisu Reflex. Petr Třešňák napsal v eseji o filmu, že rozruch kolem filmu je v západním světě dán zhmotněním duchovnosti a myšlenkou posvátnosti země. Já si myslím, že to, ano, posvátnost té země, že to je ta naše maličká kulička, kterou my si myslíme, že je takhle veliká a ono je to taková anomálie ve vesmíru. Nikde jinde nic takového není a my si toho nedokážeme dostatečně vážit. Vnímáte to taky? Viděl bych to podobně. Víte, že se točí už druhý díl? Slyšel jsem o tom, těším se na to. Říká Jan Martinec, dnešní host pořadu 21. Rádia Aplaus.
21. Posloucháte pořad 21. Rádia Aplaus. Hostem dnešního vysílání je Jan Martinec, redaktor časopisu 21. století. Tématem měsíce nového vydání měsíčníku jsou deštné pralesy a proto jsme toto téma vybrali i do dnešního pořadu. Pane redaktore, chodíte do zoologické zahrady čerpat inspiraci k vašim článkům? Samozřejmě moc rád, já jsem vždycky chodil do zoo. Zoologická zahrada je pro mě místem uvolnění, je tam všechno tak krásný, obzvlášť té pražské. Určitě chodím tam občas sbírat inspiraci, a to včetně zrovna tématiky deštných pralesů, kterou jsem vlastně načerpal kromě pražské zoologické zahrady i v liberecké zoologické zahradě, kde se to vlastně hemžilo těmi čísly o těch hrůzách, pokácené množství těch stromů a tak dále. Takže to je takové to výrobní tajemství, teď jste nám prozradil know-how. Mimo jiné i v zoologické zahradě jsem hledal určité informace ohledně této tématiky, ano. Při čtení vašich článků vás čtenáři mohou asi považovat za odborníka na slovo vzatého. Jak rychle nebo jak naopak pomalu vznikají vaše články? Tak samozřejmě, furt jsme jenom redaktoři 21. století, nikoli Fiárové Cimrmani, takže určitě to trvá relativně dlouho. Musíme na to sbírat řadu informací, jak z knižních zdrojů, jak z internetových zdrojů, plus samozřejmě, pokud to jde, tak návštěvy konkrétních míst, která nám můžou tu atmosféru dát tolik jako žádný text na světě. Určitě sbíráme několik týdnů až měsíců tématiku na jeden článek, ale samozřejmě jsme pod tlakem časovým, ten časopis musí vyjít včas, takže někdy je to relativně honíčka. Já jsem se za odborníky na faunu deštných pralesů vydala do Zoo Praha a vyspovídala jsem tam dva chovatele, magistra Lukáše, který je specialista na primáty, a pana doktora Brandla, který se specializuje na savce. Mohla bych se vás, pane Lukáši, zeptat, jaká zvířata najdeme v Praze, která se vyskytují v deštných pralesích? Tak těch je obrovské množství, vzhledem k tomu, že deštné pralesy pojímají většinu druhů existujících, ať už rostlin nebo živočichů, tak převážná většina těch zvířat, která jsou chovaná v zoologických zahradách, tak pocházejí z těch tropických oblastí. A když to vezmu z mého úseku, tak v podstatě kromě makaků, magot, jsou to téměř všichni moji svěřenci, to znamená lidoopy počínaje, jako jsou gorily, orangutani, sumaterští, až po ty nejmenší primáti, jako jsou tamaríni bělovousí pocházející z amazonských pralesů. Tak ohrožené jsou téměř všechny ty druhy a v podstatě tím, že ty tropické deštné pralesy mizí závratnou rychlostí, tak je pravda, že jsou ohrožené všechny ty druhy, ale z těch našich vlajkových druhů určitě mohu zmínit ty gorily nížiné nebo orangutany sumaterské, ty opravdu patří mezi ty nejohroženější druhy primátů v dnešní době. Určitě jim hrozí to vyhnutí, je to reálná hrozba, samozřejmě záleží na druhu, na tom, jak se bude dařit zastavit to kácení pralesů v dnešní době. V některých lokalitách se to celkem daří a zpomaluje se to, naopak jinde se ta těžba zintenzivňuje, takže je to velice těžké říci, jaký je jejich osud, ale pokud se ta těžba, ať už je to kvůli získání dřeva, případně kvůli těžbě různých minerálů, nebo, což je dneska obrovským problémem, výsadbě různých plodin, zejména jako je palma olejná, která vlastně nejvíce zasahuje Indonésii, ostrovy Borneo například, nebo Sumatru, kde se vyskytují orangutani, tak pro ně je to aktuálně asi největší hrozba. Já jsem 10 let žil v Latinské Americe, takže jsem do té problematiky prohlédl celkem hluboko a kromě toho jsem byl i v lokalitách, kde se vyskytují jak gorily, tak třeba ti orangutani, takže jsem viděl i na vlastní oči stavy těch pralesů a jakým stylem, jakou rychlostí ubývají, takže viděl jsem to na vlastní oči a není to rozhodně nic pěkného. To, aby se opravdu zastavila třeba ta těžba, tak to není v rukách nás, obyčejných lidí, ale je to o politicích, je to o obrovských penězích, o nadnárodních korporacích, takže určitě kdokoliv z nás nemůže zastavit vykácení pralesů, ale můžeme tím pomoct. I třeba když jsem již zmiňoval ten palmový olej, tak ten se vyskytuje od biopaliv až po úplně běžné potraviny, které můžeme koupit, takže v podstatě každý z nás může přispět třeba tím, že nebude kupovat výrobky, které pocházejí z toho palmového oleje. To je jedna z věcí, kterou může udělat v podstatě úplně každý člověk. Takto se k problematice ohrožených deštných pralesů vyjádřil magister Vít Lukáš, chovatel pražské zoologické zahrady. A v dalším vstupu si poslechneme názor doktora Brandla, chovatele savců. Jaké druhy ohrožených zvířat je možné najít
v pražské zoologické zahradě. Jeho východní Asie dneska prochází obrovskou krizí ve ztrátě druhů, zejména těch velkých zvířat. A setkáme se s těmi druhy i v naší zoologické zahradě, takže najdeme tady tygry sumaterské, tygry malajské. Najdeme tady vůbec toho největšího suchozemského savce z jeho východní Asie, slona. Najdeme tady tapíry čabrakové, kterých dneska zbývá zřejmě něco okolo 5000 v přírodě. Další zvíře, o kterém pravděpodobně už mluvil můj kolega Vítek Lukáš, je orangutan. A našli bychom celou řadu dalších příkladů. No a dneska nejde jenom už o ty velké druhy, jde i o ty druhy malé. Současná další jihoasijská kauza jsou tvorové, velmi drobní, jsou to zpěvní ptáci v jihovýchodní Asii. V současné době obrovsky běží trend chovu těch divokých druhů ptáků jako klecových. No a protože chovatelé, kteří si je pořizují, nemají valné zkušenosti, tak doba životnosti takto nachytaných ptáků v přírodě je velmi krátká. A ten trh je tudíž opravdu masivní a mizí celé populace. Kromě klecového chovu se ale v řadě asijských zemích ptáci loví pro jídlo. Třeba když jsem byl v Laosu, tak jsem byl šokován tím, když jsem na trhu viděl prostě pyramidy oškubaných tělíček malých pěvců. Když jsem viděl ráno na trhu prodavačku nabízet 20, možná 30 iren modrých. To je asi tak ekvivalent počtu, který je v evropských chovech v zoologických zahradách, tak tam byl na trhu na tom jednom prodejním místu. A to je taky tlak, kterému drobní východoasijští ptáci těžko můžou odolat. A dělá se něco proti tomu? Samozřejmě se snažíme, přestože vidíme tu strašnou rychlost, s jakou tenhle ten proces běží, a celkem si můžeme spočítat, že ty konce nejsou asi příliš nadějné, tak nemůžeme sedět se založenýma rukama, nemůžeme to prostě nechat běžet jen tak. Takže pro ty velké druhy, o kterých jsem hovořil, běží chovné programy, které jsou nejen dneska v rámci Evropy, ale funguje i ta kontinentální spolupráce. Začínají vznikat mezikontinentální chovné programy pro velké druhy savců z jihoasijského pralesa, konkrétně třeba pro takové druhy, jako je Áno a Nížiny, malý druh turovitého kopytníka, kterého taky chováme v pražské zoologické zahradě. Teď vzniká program, který združuje Indonésii, evropský region a severoamerický region. Oběma odborníkům ze Zoo Praha tímto děkuji. Posloucháte pořad 21. na rádiu Aplaus a dnešním tématem jsou deštné pralesy a my se k ním vrátíme i po písničce. Jedna dvacítka. 21. století. Posloucháte pořad 21. rádia Aplaus. Hostem dnešního vysílání je Jan Martinec, redaktor časopisu 21. století. A protože náš pořad vzniká ve spolupráci s tímto časopisem, zaměřili jsme se dnes na téma měsíce a tím jsou deštné pralesy. Pane redaktore, ve vašem článku zmiňujete, že pralesy se kácejí i kvůli výrobě jemného toaletního papíru. Co s tím? Asi bychom měli možná vyhlásit kampaň za papír pouze a jedině recyklovaný. Pojďme se do toho pustit, třeba se nám to podaří ve spolupráci Rádia Aplaus a časopisu 21. století. Myslíte si, že to může mít úspěch? Lidi jsou dneska schopní se nadchnout pro cokoliv a já si myslím, že tohle je relativně vznešená myšlenka. V podstatě jde o málo, ale i to málo může něco znamenat, obzvlášť pokud si toho chytne dostatek lidí, tak si myslím, že proč ne? Vyvolat takovou řetězovou reakci, začít tak, jeden druhý reakce. A pak najednou se do toho zapojí všichni. Můžeme to zkusit, takže určitě nakupujte recyklovaný papír.
nakonec i papíry do tiskárny, nemusíme být jenom u toho toaletního papíru. Určitě je spousta dalších možností, proč to nevyužít, proč kvůli tomu kácet stromy, které mohou žít dál a obnovovat kyslík. V pražské zoo už několik let probíhá akce pro školy, která pomáhá k záchraně deštných pralesů. A já jsem o projektu pražské zoologické zahrady mluvila s koordinátorem tohoto projektu, s Markem Steigerem. Konkrétně o ochraně deštných pralesů, toho děláme velmi mnoho. Jednak protože podporujeme jak strážce pralesa, tak celkově výuku v biosférické rezervaci Džav Kamerunu. Tak samozřejmě celá ta aktivita začíná tady u nás v pražské zoologické zahradě vzděláním i nás samotných a hlavně návštěvníků a škol, které sem chodí. Vy jste nazval strážce pralesa? Strážce pralesa to je taková speciální soutěž, protože aby jsme studenty a děti lépe motivovali, tak je chceme vtáhnout do té situace, která v Kamerunu je. A nazýváme je strážci, aby nebyli jenom přispěvatelé, ale aby oni se svým vlastním způsobem stali strážci pralesa. A ona velká kauza v tropických deštných pralesích je nerost, který se tam těží a který se nazývá koltán a je součástí moderních technologií, které využíváme každý den. A chováme se k ním, co naplat říct, velmi, velmi spotřebně, což jsou mobilní telefony a zejména tablety. Nejméně 97%, tuším 97% koltanu právě se nachází v oblasti Afriky a samozřejmě ty doly, pokud se někde tato ruda najde, tak poměrně drancují nebo obrovským způsobem zasahují do životního prostoru zvířat, rostlin, samozřejmě i tamnějšího obyvatelstva. A ten problém začíná tady u nás a my se mu snažíme trošičku pomoct tím, že staré mobily vlastně vybíráme. Po celý rok nejenom školní skupiny, ale i návštěvníci mohou odevzdávat u našeho hlavního vchodu do takových speciálních sběrných tubusů vysloužilou elektrotechniku a to jak telefony, tak zejména i tablety, který ten koltan obsahuje ve svých mikročipech úplně stejně v nemalém množství, někdy ve větším jako právě mobilní telefony. Ono spousta lidí se ptá, co takový sběr mobilních telefonů vlastně znamená, jak může pomoct. My je prodáváme, aby jsme peníze z toho poslali zpátky do Afriky, nebo si je tady půjčujeme, nebo kam, co se s nimi vlastně děje. My máme dlouhodobou spolupráci, a to od roku 2010 se společností Rema System AS, která je naším dlouholetým partnerem v oblasti recyklace. A Rema od nás tady tyto mobilní telefony nazbírané vykupuje. A za každý takto sezbíraný telefon my dostáváme 10 korun, což je relativně velká, vysoká částka. Tyto peníze použijeme k tomu, aby jsme nakoupili dle speciálního seznamu strážcům pralesa v Kamerunu vybavení, které zrovna potřebují k vykonávání své práce. Ať už to jsou stany, gumáky, pláštěnky, satelitní telefony nebo dalekohledy. Jak jsem říkal, snažíme se motivovat víc školní kolektivy. Já jsem teď hlavně mluvil o tom, že můžete nosit jako návštěvník svoji vysloužilou techniku, ale to občas rodinka hodí jeden, dva. Ale taková škola dokáže opravdu zamíchat tím počtem toho pořadí, protože aktivní student, tak jak se sbírá dřív sběr, dokáže nasbírat i spoustu starých telefonů. A nutno říct, že spousta z nich se nám válí po šuplících doma po půdách a už jsou nevyužité a nikdy využité nebudou a někde jinde mohou tou 10 korunou pomoct. Proto jsme v roce 2010 vytvořili soutěž právě Staň se strážcem pralesa. A to znamená, že do ní zapojeme školní kolektivy a oslovujeme je se soutěží, která škola nasbírá co nejvíc mobilních telefonů. Je to tak, že to ta firma rozebírá a ten materiál z toho používá? Přesně tak, ta firma ta se zabírá recyklací, tudíž firma je v tomhle specialista a ona vybere ty telefony, vybere ty tablety a samozřejmě ten koltan z toho vypreparuje svými procesy a nabídne ho znovu ke zpracování, takže vlastně znovu k prodeji. My těch telefonů, tabletů, ruku na srdce používáme opravdu velké množství a tím, že my aspoň ty telefony a tablety, které nám leží někde na půdě, věnujeme na recyklaci, tudíž ty nové modely se mohou vyrábět už do rudy, která byla vytěžená, dokážeme pomoct vlastně dvakrát. Jednak použijeme, aby se ten koltan, který už byl stejně vytěžen, znovu použil a jednak, aby jsme získali finance, které opravdu podpoří lidi na správném místě, kde těch financí je nedostatek. Takže v tomhleto spojení určitě dává velký smysl, proč zrovna ten telefon, proč zrovna ten koltan, aby měli to ponětí o tom, co se tam vlastně děje. A ona totiž celá ta soutěž probíhá tak, že končí speciálně dnem. V letošním roce ten den připadá na 22. května, což je opravdu ve své podstatě velmi symbolické, protože to i Mezinárodní den biodiverzity, který vlastně se snaží poukazovat na to, jak obrovské množství rostlinných a živočišných druhů z naší planety mizí a je opravdu potřeba se tímto problémem nějakým způsobem zabývat. Tento speciální den, kromě toho, že přijdou školy, které vyhrály nebo se umístily na předních příčkách, tudíž nasbírali nejvíc
telefonů. Dostanu za to odměnu v podobě sníženého vstupného, v případě vítězů samozřejmě i velmi symbolického. Podnikneme tady i několik přednášek, které jednak se zaměřují na problematiku nejenom koltanu a vůbec nového opětovného zpracování surovin, ale hlavně na problematiku goril třeba ve střední Africe a dále pak přednášky, které se zaměřují i na naše záchranné projekty, které máme v Africe a kdekoliv jinde. Jenom aby jsme měli nějaká čísla, my jsme s touto kampaní začali v roce 2010 a od té doby se nazbíralo celkem 62 tisíc kusů elektrozařízení mobilů a tabletů. Panu Steigerovi děkuji a pražské zoologické zahradě bych ráda tímto popřála k dalším úspěchům v tomto projektu. Na internetu jsem našla i další zajímavý projekt pro školy. Green Life je česká nezisková nevládní organizace Spolek Prales dětem, která vznikla v České republice v roce 2009 a zabývá se ochranou tropického deštného pralesa a ohrožených druhů zvířat na Sumatře a v Indonésii a podporuje projekty na ochranu nejohroženějších druhů zvířat na zemi. Jedná se například o ochranu tygrů, slonů, orangutanů, karet obrovských a pravých kožatek a mořských krokodýlů. Děti, žáci a studenti se v rámci toho projektu stávají přímými spolupracovníky protipytláckých hlídek a mohou se společně se školou pomocí školních fotopastí zapojit do monitorovacího programu Oko tygra. Ten program vede děti k ekologickému myšlení a vede k bojkotu palmového oleje, bojkotu cirkusů a delfinárií. Trošku mi to připomíná film Dinotopie. Hlavní hrdinka říká i o jednu kapku stoupne moře. Čili i ta kapka, kterou my přidáme, může pomoct. Vnímáte to taky tak, pane redaktore? Vnímám to taky tak. Vlastně každý člověk, který se zaujme pro tuto věc a nebo pro podobně vznešené cíle, tak může to hodně změnit, obzvlášť pokud bude schopný motivovat i další osoby a ve výsledku z toho může být velký projekt, který může hodně udělat. Posloucháte pořad 21. na rádiu Aplaus a dnešním hostem je Jan Martinec, redaktor časopisu 21. století. Posloucháte pořad rádia Aplaus s názvem 21, který vysíláme ve spolupráci s redakcí časopisu 21. století a ve studiu je se mnou redaktor Jan Martinec a dnešním ústředním tématem jsou deštné pralesy. Pane redaktore, měl jste možnost navštívit nějaké deštné pralesy? Přímě řečeno jsem se o to nikdy moc nezajímal, o osobní návštěvu deštného pralesa, asi jsem na to málo dobrodružná povaha. Na druhou stranu nikdy neříkej nikdy, možná v budoucnu. Já jsem taky zatím ještě v žádném deštném pralese nebyla, ale mám kolegyně, kamarádky, přátele, kteří byli a já jsem se jich ptala, oni o těch lesích mluvili, nebo o těch výletech, o té zkušenosti mluvili s obrovským nadšením a určitě bych se do budoucna někam chtěla vypravit. Ono je to samozřejmě otázka peníze a čas, čas a peníze. Poslechněte si, jak popsala zážitek z pralesa moje kolegyně a cestovatelka Radka Vocetková. Pralesy, kde jsi byla? Kostarice. Jeli jsme noční prohlídku pralesem, viděli jsme pár zvířat. Myslela jsem si, protože tam bylo dost lidí, že těch zvířat uvidíme víc. Měli jsme baterky, nesměli jsme svítit, svítil nám jenom lídr, museli jsme mít vedoucího, nemohli jsme si tam jít do toho pralesa sami, je to placené. Přes den jsme byli v pralese, měli jsme takovou guide tour a oni, ten člověk nám vyprávěl o tom, jaká zvířata i jaké rostliny. Lezli jsme, a to jsem si taky vylezla, strom. Samozřejmě liány ho úplně zničily, vlastně pohltily a uvnitř toho stromu byl takový průduch a byl tam systém takových lan a my jsme tím stromem, což bylo úzký na moje ramena, jsme vylezli nahoru. Oni tam mají taky systém takových hlávek vysoko, aby si mohla pozorovat zvířata a
tu faunu a floru. Tak to mě teda zaujalo s tím stromem. Jinak my jsme moc zvířat ve dne neviděli a v noci jsme viděli i trošku. A hlavně, co bylo úžasné, lenochody. My jsme viděli lenochody. Dokonce jednoho přes den v akci. Viděli jsme červené žabičky, které byly malinké žabičky, možná tak 3 cm, a ty jsou jedovaté. Viděli jsme žabičku, která měla úplně jedovatě zelenou barvu a černé fleky takové po sobě. Jedovatá, ta byla větší, ta mohla mít tak 4-5 cm. Viděli jsme hada, který měl jasně zelenou barvu, a hada, který měl jasně žlutou barvu. To bylo zajímavé, protože to jsou jedovatí hadi. Nebáli jste se? Ne, protože on ležel, byl stočený do klubíčka, takže v podstatě pokud toho hada nějakým způsobem neirituješ, tak on nezautočí, on spal. Tak to o pralese mluvila cestovatelka Radka Vocetková. Pane redaktore, kdybyste se mohl vypravit do nějakého pralesa, věděl byste kam? Tak asi amazonský prales, tak je největší, asi se o něm nejvíce mluví. Takže asi amazonský prales, to je, bych řekl, takový základ, když už někam vyrazit, tak do amazonského pralesa. Myslíte, pane redaktore, že turistický ruch může pomoci záchraně tropických pralesů? Tak minimálně ji nemůže uškodit. Každopádně možná, že může i pomoci. Za prvé se asi turisti tím, že se budou informovat o tom, co se tam děje a třeba i osobně uvidí nějakou tu destrukci, tak se proto můžou nadchnout a můžou vycítit příležitost na tom něco změnit. A zároveň je možné také, že původní obyvatelé nebo respektive ti obyvatelé těch pralesů a okolí pochopí, že mají něco vzácného, za čím jezdí lidé z celého světa, a možná je to bude motivovat k tomu, aby ty pralesy více chránili. S dotazem na vliv cestovního ruchu na deštné pralesy jsem se obrátila i na doktora Rybku z botanické zahrady v Praze. Turistika hodně pomáhá v kladném slova smyslu. A samozřejmě ve chvíli, kdy je moc masová, tak má i negativní vlivy, ale třeba na Madagaskaru je určitě turist je ruch jedním z mála nástrojů, který může pomoci ochraně částí, cennějších částí přírody, kdy ty lidi pochopí, že vlastně to, že tam přijedou turisti, že je hostí, že je vlastně ubytují, jim přinese víc peněz, než to, že tam vykácí 2-3 stromy nebo dokonce vyžďáří, vlastně vypálí celý ten prostor. Najednou vidí, že si toho vidí vlastně z druhého konce světa nesmírně ceně, až to chtějí vidět, a uvědomí si, že ta hodnota toho, co berou jako samozřejmě mít svůj životní prostor kolem, který nějakým způsobem vlastně třeba si řeknu poškozovali, a že vlastně se dokáží poučit, že to vlastně má cenu chránit. Takže takových příkladů není jich extra moc, ale jsou, a prostě musíme se chytat drápkem těch dobrých příkladů. A já si také myslím, že asi v nejbližší budoucnosti i české cestovní kanceláře se začnou zaměřovat na exotickou tematiku. Vlastně i v rámci toho vzdělávání a poznávání bude těch cestovních kanceláří více a více. Všem, kdo nemají možnost se vydat do skutečného pralesa, bych ráda doporučila návštěvu skleníku Fata Morgana. A možnost je vidět skleník dokonce zdarma, a to 6. června v rámci muzejní noci. Skleník bude otevřený od 7 hodin večer až dokonce do 1 hodiny v noci. Využijete, pane redaktore, té možnosti, nebo půjdete do skleníku Fata Morgana se podívat spíše tehdy, až tam bude méně lidí? Upřednostním variantu zaplatit si a být tam s méně lidmi, než zadarmo s více lidmi, určitě. Tak dnešním tématem pořadu 21. Rádia Aplaus jsou deštné pralesy a právě o nich se dnes bavíme s redaktorem časopisu 21. století Janem Martincem. Dvacáté první století.
Posloucháte pořad 21. Rádia Aplaus. Hostem dnešního vysílání je Jan Martinec, redaktor časopisu 21. století. A my se bavíme o deštném pralese, protože to bylo téma měsíce, nebo je téma měsíce časopisu 21. století. Pane redaktore, jak silně je toto téma pro vás naléhavé? Pro mě naléhavé velmi, i proto jsem si ho vybral, když mám v rámci své profese možnost informovat o tom veřejnost v rámci 10 000, tak by byla opravdu škoda to nevyužít. Připravujete nové články do dalších vydání, budete se tímto tématem zabývat, budou se vaše další články případně týkat opět deštných pralesů? V dohledné době nikoliv, ale do budoucna se k tomu určitě plánuji vrátit já i mý kolegové. A vraťme se ještě konkrétně k časopisu 21. století. Vy vydáváte i speciální čísla se speciálním zaměřením. O čem jsou nebo budou ty nejnovější speciály? Tak náš speciál se jmenuje 21. století panorama a současné číslo, nebo respektive číslo, které se chystá, tak se bude zaměřovat na téma archeologie, kde se budeme obecně s kolegy zabývat archeologií jako takovou, její historií, nejvýznamnějšími nálezy za posledních desítky let, jak v Praze, respektive v České republice, tak ve světě. Zároveň se budeme zabývat nejvýznamnějšími archeologií. Prozradíte nám, kolik máte čtenářů, když vlastně já přemýšlím o těch projektech, recyklovaný papír, ty kapky, kterými chceme vlastně zachraňovat ty deštné pralesy. Na kolik, myslíte, lidí budeme cílit? Tak co se týče prodaných výtisků, tak ty se pohybují v rámci několika desítek tisíc, to snad mohu prozradit. S tím, že samozřejmě počty čtenářů jsou podstatně vyšší, protože samozřejmě každé to číslo se dostane do rukou několika lidem. A jaké bude další téma měsíce? Minule jsme probírali archeologii, tentokrát jsme probírali deštné pralesy. A jaké se chystá téma měsíce na příště a kdy vyjde další číslo, o čem bude? Tak v prvním prázdninovém čísle se Klára Červinková zaměří na chemii obecně. Historie chemie, nejvýznamnější chemici, celosvětoví a podobně. Takže tato tématika bude příštím hlavním tématem časopisu 21. století. Vy těch témat máte ale víc. Vzpomenete si i na nějaká jiná? Mě zaujalo, že vlastně téma měsíce najdu uprostřed časopisu, ale není třeba na přední stránce. Je to tak? To je zase titulkový téma. To je titulkové téma. Aha, vidíte, tak já se stále učím. Vlastně taky vás vždycky, když si vyberete nějaké téma, kterému se věnujete víc, jestli vás to tak jako pohlcuje. Já mám vždycky takový pocit a doma mi říkají, ty už pak neděláš nic jiného, pořád jenom myslíš na tu konkrétní věc. Mě to vždycky hrozně natchne a snažím se k tomu všechno najít. Taky máte takový pocit, že vás to tak jakoby nasáváte ty informace. To v rámci profese i musí. Takže pokud máme tématiku několika stránkou dokonce a tvoří významnou část toho časopisu, tak to tam rozhodně je, to nadšení pro to čerpání informací. Takže jestli se ještě mohu zeptat na příště, jaká témata ještě budou kromě chemie? Tak například se můžete dočíst, co může za rakovinu rohovky, s tím, že se tam budeme zaměřovat na české vědce, kteří objevili zákeřný gen. Potom se podíváme na zajímavou tématiku deskových her a jejich historie, na čaj, kde vznikl, jak se postupně vyvíjel vlastně teda lidské pití čaje, potom co způsobí nedostatek spánku, a nebo třeba souboj o jadernou bombu, kde se ve speciálu Martin Janda zaměří na atomové závody 20. století, klidné doby. Takže máme se určitě na co těšit. To si myslím. Náš pořad se už blíží ke konci a já bych chtěla připomenout, že jste poslouchali pořad 21. Vysílá se v 21 hodin večer každý čtvrtek, buď přímo nový, anebo v reprízách, ale také v repríze můžete tento pořad slyšet v neděli, a to od 13 do 14 hodin. My se loučíme s posluchači Rádia Aplaus, přejeme vám všem mnoho příjemných zážitků při čtení nového čísla časopisu 20.
21. století nebo i všech speciálů a těšíme se na vás u dalšího dílu pořadu 21. Dnešním hostem Rádia Aplaus byl Jan Martinec, redaktor časopisu 21. století a pořadem vás provázela Ilona Včalová. Jedna dvacítka. 21. století.